O Velikonocích se odvalo i v Counter-Strikeu. Ve Vodafone Playzone aréně se 40 týmů Dynamo Eklo, Kryptova, Sampy a Sinners poprli o téměř 500 000 korun. Domácí Counter-Strike scéna letos zatím nemá jasného favorita, což potvrdil i pražský turnaj. O překvapení se hned na úvod postarala ostravská Kryptova. Tým, který měl být z této čtveřice největším otloukánkem, ukázal, že umí vystrčit drápky. Na úvod vyřazovacích bojů si borci z Kryptovy vyšlápli na domácího šampiona ze Sinners. Věděli tak, že z Prahy odjedou s cenným kovem na krku. Další měření z hráči Sinners, kteří se po zaváhání museli probíjet spodním pavoukem playoff, se ostravané znovu činili. Vždyť jim šlo o postup do finále turnaje Tipsport CSGO Praha. Svoji pohádku ale Kryptova nedovedla do úplné dokonalosti a po těsné prohře 1-2 skončila na třetím místě. Je to taký mix emocí, by som povedal. Na jednej straně jsme rádi, že jsme hrali relativně dobře a na druhé straně jsme sklamaní, že jsme prehrali, hej. Takže ono to asi až odstupom času nějak zjistíme, že aký je konečný ten feeling z toho celého našeho výkonu. Já se nevnímám, že to je nějaký favorit a ostatní jsou to outsidery, tu se týmy vedia poražit jeden druhého. Už krásný příklad byl mečer, když jsme hráli proti Sinners vyrovnaně a jsme jich asi porazili v B1, potom B3 se prehrali. V nedělním finále se tak střetla dvě nejlepší domácí mužstva, Dynamo Eklot a Sinners. Pardubické Dynamo Eklot si do Prahy přivezlo skvělou formu. V součtu se skupinovou fází turnaje Tipsport CSGO Praha odehrálo 8 zápasů a ani jeden neprohrálo. Ve finále si borci z Dynama Eklot snadno poradili se Sinners 2-0 a mohli se tak radovat z odměny 250 000 korun. Úplně výborné pocity, konečně se nám podarilo porazit Sinners po dlhé době. Minulý rok jsme jich ani raz nedokázali porazit, tuto sezónu jsme to prolomili v prvom turnaji. Zásadní vliv na úspěch Dynama Eklot měla jeho nová tvář. Izraelský sniper Guy Trachtman alias Anarchés. 23-letý borec se k pardubickému mužstvu připojil na začátku února. A bylo to velké překvapení. Málo kdo čekal, že hráč jeho kvalit by se mohl objevit na tuzemské scéně. Vždyť během loňské sezóny nakoupnul s mužstvem Finest mezi 20 nejlepších Counter-Strike týmů světa. Po triumfu zářil nadšením a obrovskou radost mu dělal týmový výkon. Trachtman dále ocenil krásy české metropole Prahy a také velikost zdejšího turnaje. It's amazing, you know, the team told me like that they never won Sinners in the land, so I mean, I'm feeling good, you know, because I came and we won. Právě pražské finále ukázalo, jak důležitým hráčem je. Během zápasu své spoluhráče hecoval a neustále dával najevo své emoce. Bylo vidět, že ho takové turnaje baví. In online it's a little bit different. I'm not trying to hype too much because it's online, you know, we need to be chill a little bit more, but it's a LAN and LAN is different, you know. Slova chvály měl pro svého svěřence také coach vítězného mužstva. Podal výborný výkon, čo sa týka hlavne komunikácie, lebo on je taký, by som povedal, taký človek, ktorý hypuje ten tým, strašne komunikuje a toto nám ako keby chýbalo v tom predošlom týme, čo sme ako hrali s kapcenom, že chýbal ten hype a on je strašne taký človek, ktorý to proste vyhypuje a proste veľmi dobrá nálada a všetci potom sa snažia a určite nám to dodáva silu do toho zápasu. Turnaj Tipsport CSGO Praha nastartoval domácí sezónu. Ta opět vyvrcholí na tradičním listopadovém finále v Brně. Ještě předtím se ale tuzemské Counter-Strike týmy představí na květnovém klání v Bratislavě. To bude zároveň rozlučkou s titulem Counter-Strike Global Offensive, protože vývojářská společnost Valve v létě chystá vydat novou verzi Counter-Strike 2. Po letní pauze se tak mohou dít velké věci, což si uvědomují i v Dynamu Eklot. Momentálně čeká ta Tipsport Bratislava, kde doufáme, že to zopakujeme tento triumf a potom se uvidí, protože ak se pojede na CS2, může být, tie kreativy může být úplně na každé straně, takže tam může být všetko úplně jinak.